Konečně se vracíme zpátky do města. No, už bylo na čase. There is no way I could have missed that before. Either it wasn't there, or I couldn't see it because I didn't have this amulet. Zase tyhle ty divný klacejčky. Někdo by to měl převzít a udělat z toho nějakou upomínkovou turistickou věc. Myslím si, že by to zabralo. I didn't plan on running through my supplies so quickly. I'll have to get more before returning to the forest. A máme tu třetí den. Jenomže tentokrát ta přestřelka v lese to nebyla noční můra. To znamená, že počet našich nábojů se opravdu tenčí a to není dobrý. I can't carry all my gear in town. I'll get it before I go into the woods. No, každopádně vyrazíme ven a půjdeme na průzkum. Good morning, Miss Holiday. I hope I'm not bothering you. No, not at all. I was just on my way out. What brings you here? Well, I'm not supposed to be over here, but here you go. This is our report on the Parr incident. We never released those drawings, you know, for the family's sake, so if you could keep them under wraps. Thank you. This will help immensely. Sorry they aren't photos. Our department doesn't have a camera, so Sheriff Bowers makes me draw crime scenes. Don't apologize. These are very detailed. Well, I'd better go. Sheriff's keeping a sharp eye on me. This information never made it to the newspapers, and I can see why. All of the victims had ritualistic markings on them. I've written down the characters that I've seen from Brody's sketch and included the two characters, Given and from the pendant as Gaia gave to me. I'll keep adding any new symbols I find to this page. But what does this alphabet have to do with the Blair Witch or Rustin Parr? Well, the answer is here, I know it. I just have to find it. Perhaps if I tried some combinations similar to the Givner alignment. There is a large number 3 on the sketch. I'll start with combining 3 symbols. Jo. Takže Given a Ur. A podle všeho k tomu patří ještě jeden symbol, ale jaký? Asi bude potřeba se na to nějak podívat. Jo. To se lehko řekne, ale jak? No, nejprve se podíváme na to, co nám ten policajt přines. Tady, zpráva o Rustinu Parrovi s nikdy nepublikovanou informací. Police report on the Parr incident. Důkazy nalezené v Parrově sklepě jsou shodné se zmrzačením 7 dětí. Krvavé důkazy byly nalezeny všude, včetně stropu ve sklepě. Po celém domě jsou vidět otisky dětských rukou, a chlapec, který přežil, Kyle Brody, potvrdil svědectví proti Parrovi. A zprávy od koronera říkají, že mrzačení bylo prováděno před i po smrti. Do dětí byly vyřezány divné rituální značky. Všechny měly značku na čele. Většina měla značky na rukách a 3 děti měly značky na zádech. Většina značek byla nečitelných díky pokročilému stádiu rozkladu, což bylo velmi divné. U některých byl takový stupeň rozkladu, jako by byli týden pohřbeni v zemi. Jiní zase vypadali mrtví jen na hodinu, i když byli pohřbeni nejméně 4 měsíce. To je zvláštní. Jo, tohle jsou ty značky. Je tam nějaký symbol na čele. No jo. A tady na ruce. Jo, jasně, to je tenhle ten znak.
A to je všechno. No dobře, ale to nám asi moc nepomůže, že jo? My potřebujeme najít do kombinace další ten znak, ale... Ale jaký? Given Ur. Asi bychom si měli projít záznamy z dialogu a zkusit najít něco, co by nám mohlo pomoct. Pamatuju si, že minulý den ten Polda nám spoustu věcí říkal o Rustingu a možná, že právě tam bychom mohli něco zajímavého objevit. To znamená, jasně, tady zprávy z radnice. To je šerif, to ne. Zástupce. Jo. Až jedné noci se vzbudil výkřikem nikdy se nevzdat. To jsou v podstatě tři slova, že jo? Ale given ur to by po přeložení toho nikdy se nevzdat do angličtiny to by mohlo fungovat. Tím pádem ale potřebuji ještě zjistit, jak se jmenují některé další symboly. To znamená, někde to tady snad budeme mít v těch dokumentech. Mě zajímá, jo, tady na té škole. Os, given ur os, nikdy se nevzdat, ne, to ne. Kids, ne, stal, to taky nic, ty ostatní tam nejsou. Tak něco jiného. Help me. Ne, to ne. Tady. Kids, tam je zase. Ink, nev. Nev, jako never. Nikdy. Nikdy se nevzdat. Never. No jasně. Nev, takže... To je tenhle ten. Never given. Oh, where have I heard that? Oh, that's it! The deputy said Pa woke up at night screaming, never give in. Oh, but Pa wasn't saying never give in at all. He was saying never given. It does have something to do with the Tawana. It's just like the ones I saw in the forest, and the one Asgaya gave me. I'll bet I can build my own Tawana in the shape of Never Given. Well, that's less spectacular than I'd hoped. Still, the stick figure does look just like Kyle's sketch. Doesn't feel like anything more than a bunch of sticks, though. I suspect I'm still missing something. No, tak dobře, no. Máme. I wonder, could this thing possibly have a relationship to the odd structure I saw in the middle of the woods? I should show this to Asgaya. Máme vlastní Tawanu, jo, to je pěkný. Máme nějaký turistický suvenýr z téhleté oblasti, ale... To asi nebude všechno. Koukám tady na stole, máme nějaký věci. Huh. The residue on this Arkar Tawana seems to be some sort of ectoplasm. It's like residue I've seen from encounters with cross-planar creatures, a side effect of moving through dimensions. If I'm going to learn how to use this thing, I'll have to find some way to reproduce this substance. No jasně. I've put a bit of the Arkar residue on each of the four metals. I need to combine three of the six tester chemicals to make a reagent. Next, I need to put a drop of the reagent on each of the metals. If I get an acidic reaction to occur on only one metal, then I can compare that to my chart and figure out what the mystery residue is. Jo. Takže potřebujeme zjistit, jaká chemická látka je na té tvaně od Indiána? No a když to zjistíme, tak bychom potom mohli namazat tu naši vlastní tvanu tou látkou, aby to fungovalo stejně tak.
No, ale potřebujeme teda zkoušet. Potřebujeme jistý kombinace. No, do kapátka se nám vejdou tři látky, jak je vidět, tak to zkusíme. Že bych z toho byl kdo ví jak moudrý, to teda nejsem, jo? Ale asi to není správně. Tak zkusíme jinou kombinaci. Jako tady se to nějak rozkládá, ten kov. Ale tady na tu minci se mi zdá, že to vůbec nereaguje. To je divný. Možná bych to chtěl zkoušet prostě postupně. Tady to zabírá na tuhle velkou stříbrnou. Tady dokonce na dvě. Tohle... No nic moc. Asi bude zkrátka potřeba na tu kombinaci, která zabere na všechno, nějak přijít. Což ovšem tedy nebude zrovna snadné. Ačkoliv, když si to vezme kolem a kolem, máme tady jenom 6 zkumavek. Potřebujeme nabrat 3. Tudíž těch kombinací zase až tolik být nemůže. Jednička a trojka, to se mi zdá dobrý. To působí hned na 3. Zkusíme k tomu přidat 4. To nebude ono. Zkusíme k tomu dát 5. Ne, to vůbec ne. Zkusíme k tomu dát 6. Ne, to se nechytá. Tak jinak. Kde pak? Oh, mysticism meets science. The primary component of arca is petroleum naphtha. Paint strippers usually contain petroleum naphtha. I should be able to find some in the general store. No vida, ani nevím, jak se mi to povedlo. Ale to nevadí, jo? Důležité je, že to vyšlo. Tak, dobře. Tak snad bychom teda mohli zaskočit do krámu a petrolej si koupit. To by snad jako měli tam mít, ne? Ale ještě předtím bychom mohli zajít tady do kanclu pokecat s tím recepčním. Have you been to the woods? Did you find what you were looking for? Not yet. Might I send another telegram? Same place as before? Yes, please. Whenever you're ready. Big flashlight almost dead. Stop. Mild lead poisoning. Stop. No doctor in town. Stop. Send remedy quickly. Stop. Love, Elspeth. Stop. You feeling poorly? We can go to the sheriff's and call a doctor for you. No, that won't be necessary. My sister can send along a homemade remedy from our mother. Hele, dětku, nemůžeme tý naší organizaci na rovinu takhle říct, že potřebujeme bouchačky a léčení, jo, to by asi špatně pochopil. Takhle je to krytý. Takhle to vypadá, že nikdo nic nepozná. Hope you get to feeling better, Miss Holiday. Tak, to bychom měli. Protože máme další den, tak by to chtělo další průzkum. A mohli bychom začít na škole. Hele, tady je nějak živo. Where have you been?
I thought it was burnt. Are you okay? Emily, you shouldn't talk to her. My mom says she's... No, wait! Hello? Hello? What's your name? Mary Brown. Shouldn't you be in school? Miss Ascott says home early today. She's not doing very well. Really? Why is that? She misses the other kids. Were they your friends? Not really. Just Kyle. But he's not the same anymore. Who were you talking to just now? Nobody. I was talking to myself. You look sad. I can't find Mr. Brownie. Mr. Brownie? He's been gone for a few days. What does he look like? He's brown. Well, could you be more specific? Well, he's got soft fur. I'll keep an eye out for him. Bye now. How peculiar. I just met a local girl named Mary Brown. She was talking to someone, but there was no one else with her. She claimed she was talking to herself. But I swear she used the name Emily. Now, one of the girls that Ruston Park killed was named Emily Hollins. I should review the recording of her conversation just to be sure. Also, she seems to have lost some sort of pet, a Mr. Brownie. If I find it, I'll be sure to return it. Tak ten mazlíček to asi bude nějaká hračka. Teda doufám. Podle toho popisu to vypadá zvláštně. Ale daleko zvláštní je to, že vlastně hovořila s tou mrtvou. Jako vážně? To musel být hodně zajímavý rozhovor. Tak si říkám, my jsme si tenkrát v lese nahráli zvuky lesa. Máme taky zvuky tohodle. Jo, zvukový záznam Mary Brown mluvící sama se sebou. Bezva. Tak se na to podíváme. No tak. To je strašný. Tím začkem, aby se vůbec dalo něco poslouchat. Ne, ne. Zatraceně. Na dvojku? Jo, konečně. Už jsem myslel, že mi to utrhne uši. Tak, ale to nám samozřejmě nestačí. Hele. Teď tam něco začínáme chytat. Upravíme ještě frekvenci. Je tam slyšet nějaký pištivej zvuk, jo? Jak kdyby tam mluvil nějaký čipmánek. No to asi nebude to pravé. Jo, jasně. Musíme to zpomalit. Ne? It's cold still, Mary. Where have you been? At his house. I thought it was burnt. Not if the sticks are laid right. Are you okay? She's coming with new sticks. She can free me. Emily, you shouldn't talk to her. My mom says she... Shh, somebody's coming. No, wait! With the proper adjustments, the recording of Mary Brown clearly contains another girl's voice. I can only assume that Emily is a spiritual manifestation of Emily Hollins, Pa's first victim. There's no question that Mary Brown is very special. Teda, tak ona opravdu hovoří s mrtvejma. Je to tady vůbec povolený? Nejsou na to nějaký místní zákony? A co tady ta učitelka? Co tu jako postává? What's going on? Somebody vandalized the school. Do you need some help? I've got it under control. This happened before, you know. But this time, I think it was just some kids pulling a prank. In fact, I believe the chalk this was drawn with came from my classroom.
I can't imagine who would have the audacity to deface our school with such an infantile prank. Kids, it's probably that Bowers boy. Thinks he runs the town, just like his father, the sheriff. Where are the children? Shouldn't you be in class? I sent them home. They don't need to see this. Well, I have to be going now. No jo, děti, no, to je strašný vandalismus. Ale počkat, my jsme tady včera viděli u toho šerifa, tak já mám takovýho tušáka, že to jsem nakreslil přímo on. No, ale to by asi tak bylo vše. Mohli bychom zaskočit na radnici, ale... No, ale tak jo. Třeba tam bude ten Polda, třeba nám ještě pomůže. Je tu? Ne, nikdo tu není. Leda, že by byl v kanceláři u šerifa, opět. I better keep my distance from the sheriff. He's holding one terrible grudge against me. Ale tam radši nepůjdeme. Z dobrých důvodů. Dobře, tak co tu máme dál? Mohli bychom do kostela? OK. Hello? Anyone here? I guess not. No jo, farář tu není. Ale na oltáři je tentokrát nějaká knížka. Ale zdá se, že si ji nemůžeme prohlídnout. Ani tady vzadu nikdo není. A tak asi zaspal, nebo co? To nás ale nemusí zajímat, na hřbitov nejdu. Nepřijde mi to jako místo, kde bychom mohli někoho potkat, živýho. Takže, co tu máme dál? Jasně, večerka. Agent Cooper je tu pořád. Teda. So what can I get for you today? Nothing right now, thank you. Did you hear about what happened at the school? No. Someone wrote strange symbols on the school wall again. It happened before, you know. Oh, terrible. I know. Jo, no, slyšel jsem. A taky jsem slyšel, že to byl šerif. Normálně ukradl křídu ze školy a pak počmáral celou budovu. Neuvěřitelný, co si tyhle ty šerifové dovolej. Pak tady máme ten krám. Potřebujeme ten petrolej, takže zajdeme tam radši hned, než na to zapomenu. Tak, máme ho tu někde? Ale jo, je tu nějaká plechovka, nová. Cože? Paint stripper. I hope this will work. I'd like to purchase this. I'm not even going to ask. That's probably best. We don't need any more outsiders here in Burkittsville. Jo, však já zase půjdu, jenom se podívám, jestli jsem se náhodou nepřehlédnul. Ale mám takovej pocit, že ne. Plechovka barevného striptéra. To je teda popis. Takže bychom to snad rovnou mohli použít, ne? Oh, the Tawana is completely saturated. Oh, while I'm at it, I'll coat the never given Tawana as well. Either buy something or leave. Tak to já radši odejdu. Obě tvany máme nasáklý striptérem. Tudíž bychom mohli jít zpátky do lesa, ale ne tak rychle. Ještě tady máme ty noviny. How is the story progressing? Whew, Nelly, even I don't believe it. Just have to start the presses, and then I'm off to the sheriff's with the evidence. Can you tell me? Oh no, not so fast. You can read all about it in the morning edition. Tak to si bude muset ještě počkat.
Tím pádem nám chybí už jenom návštěva knihovny, ale tam se asi zdržíme, protože potřebujeme sehnat nějaký ty informace o místních indiánech. Doufám, že něco takového tady bude mít. Do you have any books on Native American folklore? Well, I'm afraid I don't have much written by Native Americans. There is this book, though. An explorer wrote it during the early 1700s. He had Native American guides, and he wrote a lot about their beliefs and customs. Here you go. This book, The Ancient Evil of the New World, is supposedly non-fictional accounts of real-life legends from the Black Hills. I'll duplicate some of the more probable entries from the book into my field notes. They may prove to have no more substance than the rest. However, if some of these things are for real, I underestimated the magnitude of this mission. Pravděpodobně nejzajímavější ze všech legend a mýtů v této oblasti je Blairská čarodějnice. Příběhy o Blairské čarodějnici se datují od roku 1700, kdy skupina dětí obvinila Irku Ellie Kedvardovou z vykonávání čarodějnictví ve čtvrti Blair. Když město oficiálně oznámilo, že opravdu brala krev několika dětem, uzavřeli to tak, že je čarodějnice a odsoudili ji na smrt. Vzali ji do Černých kopců, to jsou ty Black Hills, během strašné zimy, to musela být kosa, a připoutali ji ke stromu, zanechávajíc ji tak, aby umrzla. Navzdory té zimě Ellie přežila. Asi měla v kapse nůž. Říká se, že ji před smrtí ochránila její magie. Přesto, že přežila, Ellie se vrátila v tichosti do městečka Blair a pomstila se těm, co ji poslali na smrt. Následkem zuřivé zimy, no jo, tehda to byl strašný rok, strašná zima, byly dodávky jídla ještě stenčenější, to je slovo, nemohli přežít zimu bez pomoci. Pár nejsilnějších mužů se vydalo k Frederiku, to pro jídlo. Nikdy se nevrátili. Když začalo jaro a zmizel sníh, Blair byl městem duchů, prázdných domovů, které poukazovaly na absenci svých nájemců. Blair zmizel z povrchu země na 50 let. Nakonec se vyskytli osadníci a znovu vystavili město na troskách starého a pojmenovali ho Berkitsville. V roce 1825 mladá dívka jménem Aileen Treacle z Berkitsville si hrála u potoku Tepi East, když náhle ruce Ellie Kedvardové vylétly z vody a vtáhly dívku pod hladinu. Pár svědků, co to viděli, se pro ní vrhli, ale bylo už pozdě. Čarodějnice už dívku měla a ta zmizela beze stopy. Za pár týdnů, co, mastné hadříky a větvičky pluly po říčce. Jo, to byly ty tvany, takže se nedala pít. Bylo to znamení, že čarodějnice získala opět vládu černou magií nad dětmi. V roce 1886 další mladá dívka jménem Robin Weaverová odešla z Berkitsville, hrála si v lese. Jednoho odpoledne a už se nevrátila. Příběhy o Aileen Treacle stále byly v mysli městečka, takže se všichni pustili do hledání dívky.
Žádná z pátrací skupin nenašla po ní ani stopu. A jedna skupina zmizela. Robin se brzy poté sama vrátila bez zranění. Takže se začalo pátrat po zmizelé pátrací skupině. To je dobrý. Nakonec k hrůze toho, kdo je viděl první, byla zmizelá pátrací skupina nalezena na vrcholku Caffeine Rock. Je, mám chuť na kafe. Skupina byla spojena nohama a rukama v obřadní obrazec a na kůžích měli znamení. A jejich těla byla nakupena uprostřed skály. Později zamířila druhá pátrací skupina na Caffeine Rock pro těla a ona tam nebyla. Žádná stopa. Čarodějnice si vzala těla pro vlastní potřeby. Tak si ale říkám, jako k čemu je potřebuje. Za několik týdnů zmizeli beze stopy z Berkitsville další lidé. Pak vše opět utichlo a od té doby nebylo po blairské čarodějnici ani vidu, ani slechu. Ale tady nějaký další pokračující článek. Pořád to je stejná knížka. Berkitsville a předtím čtvrtě Blair byla neobydlená hlavně během let před příchodem Bílého muže. Mimochodem, ta čtvrť Blair je samozřejmě nesmysl, jo? To snad měla být nějaká jakoby osada. To je zase překlad. Různé národy, jako například Algonquianova skupina, co? Včetně Kanoje, Patuxentů, Choptanků, Nantichoků a Artichoků taky, ne? Asatejue, Pocomoke a Shushanoků věděli, že je tu nějaký druh zla. Kamenná mohyla a Tvana, nebo indiánský kůl, tu byly dlouho před historií obyvatel a dokonce i dnes přetrvávají fámy o podivných příšerách obývajících lesy černých kopců. Další článek. Dejien, obrovský pavouk, který roztrhal jeho srdce na malé kousky. Dejien spojil s kusu velké srdce, takže přežil zničující útoky. Zabít Ode Gwenghdao, který dokončil Dejiena vražením kmene stromu do země a proražení Dejienova ukrytého srdce. Nechápu, ale to je jedno. Dál. Surovost, která nás ovlivňovala, jen vyprávěla fascinující příběh o příšeře zvané Dejien. Říkal si pavouk stromu. A také jsem se setkal s takovou příšerou, pavoukem s vytáhlými nohami, větším než člověk. A pak znovu, možná jsem viděl jen jednoho a tam to byla jen směsice naházených větviček. Co to je za keci? Nejstrašnější je, že George tvrdil, nebo tvrdí, že Dejien nemůže být zabit, protože má svá srdce pohřbena v zemi pod hromadou kamení. George je stále ve střehu před zvukem bijícího srdce příšery. Dovolil členům jeho kmene, aby našli živé srdce, takové pěry, co to je, v kopcích na severu. A tak zničili srdce dřív, než mohl pavouk zaútočit. Ačkoliv, z toho, co vím, nikdy pavouka neviděli. George se hbitě vyhnul odpovědím na mé otázky. Přísahám, že není tak krutý, ale mazaný, bezohledný gentleman. Pojďme dál. Ďábelští psi, z části příšera, z části duch, se toulají v temných lesích. Říká se, že se navzájem dělí o psí podobu. Nákresy monster obsahují ostny a rohy a jiné znaky vypadající jako kly. Takže je to vlastně taková kombinace slona a psa. Slyšeli jsme minulou noc psy. Nezamhořil jsem oka. Jejich vítí mne drželo celou noc v napětí. George, jo, to je zase ten George, seděl před ohněm, zatápil něčím, co smrdělo jako mech, prý to udrží psy pryč. Nemyslím na psy, ale Harry Lofton, náš scout, tvrdí, že viděl tři potvory, jak se motají po lese kolem nás.
To byli nějaký další turisti tam, ne? Nakreslil, co viděl, a pokud to nebyly halucinace, myslím, že se na nás hrnou z Plzeňci pekel. Tak to asi byla halucinace. A pojďme dál. Další článek. Legendy o neklidných duších cestujících životem nejsou v Berkitsville jiné než jinde. Hamatatelný lidský strach ze smrti vytváří a udržuje tyto legendy v každé lidské společnosti. A duchové padlých válečníků cestují ztracení po svých stezkách prokletého lesa. Sám jsem je viděl. George, už zase, tvrdí, že duchové jsou jeho předci. Cestující skrze lesy na své posmrtné cestě a já měl také takové vidiny, které jeho teorii podporují. Moc chlastáš, kámo. Krutí ve válce, co, nebo krůty, se zjevují a mizejí před mýma velkýma očima. Ale kromě toho vidím také jiné duchy, kteří nevypadají krutí. Co? Jejich oblečení a barvy, jejich kůže nejsou jako George nebo jeho lid. Co to je za nesmysly? Pojďme dál. Některé zprávy ukazují totemy jako použitelné na lidské portréty. Přemístili jsme tábor, Harry Lofton objevil několik loutek, malých figurek udělaných z větviček, visících na stromě poblíž našeho tábora. Mají divný vzhled, ale jak by nám mohli ublížit? No jo, jsou to jenom větvičky. George, náš vůdce, utekl, když je spatřil. Blábolil něco v jiné řeči. Tu blábolí pořád. Zdálo se, že má dojem, že dřevěné figurky jsou nějakým druhem strážce a mně se to nezdálo. Mám za to, že je tu přítomno nějaké zlo. Je to pravděpodobně jen v mé mysli, ale dnes spím lépe, když je mezi mnou a těmi lidskými varovnými znaky mnoho mil. Nezmiňuji se o tom nikomu, jelikož nemohu přijít o svou pověst, ale když jsem odešli, cože, podíval jsem zpět, tam snad chybí nějaký slova, ne, na bezhlavé postavy a zdálo se mi, že se hýbou. Ne, jak visely na větvích, ale pohybovali částmi svých těl, jako by byly živé. Teda lidi, říkám si, že přečíst tuhle tu knížku, to je o zdraví, jo. Připadá mi, jako by mi klesaly body IQ a to dost jako rychle. Dobrá, koukám, že to ještě pokračuje. Pojďme dál. Cannibal Woman. To by mohla být nějaká superhrdinka. Jakmile připraví maso, sní to a vypadá to na psa. Jejího manžela. Co? Její pes je její manžel? Mocná medicína psů jí nutí useknout si prst než maso. Saje krev, aby zastavila krvácení. A jak v tom pokračuje, začíná se krájet prsty a saje krev ze všech. To je divný recept. Neuspokojuje jí to a tak řeže další své maso. Stále jí to neuspokojuje a tak zabíjí a jí své mladé dítě. Sakra. Kung Pao je daleko lepší. No, pojďme dál. Nějaký albínový duchové nebo co zvířat. Lidé ve všech kmenech věřili, že bílé zvíře mělo co dočinění s duchy. Označení bílé nebo bělost neznamená čistotu tak jako v západní kultuře, ale moudrost a starověké vědomosti, obrovské pojmové a duchovní velikosti. Jo, pojďme dál. Na Black Hills se zrodili zlí duchové. Tahle temná stvoření se bojí pouze světla. Jedna legenda říká, že jsou starověkou rasou velkého hmyzu, kterou velký duch Alovacakima považoval za příliš zlou, než aby existovala se zbytkem jeho stvoření. Vykázal je navždy ze své pláně do temného lesa. Jiná legenda říká, že byli zrozeni z odlivu malé říčky naplněné krví bojovníků. Dál. Manegishi, podle mytologie havraního kmene,
Byli vědci podobné lidem, ale bez vlasů. Měli velké oči a hlavu, to aby dobře viděli. Zbytek jejich těla byl docela malý. Pravděpodobně si z lidí dělali blázny. Hagondes je klaunský kanibal s nosem nahoru, který děsí děti a podobá se Siac z Utelore. Co? Jako, co je to za překlad? Dobrá, pojďme dál. Tváře lesa. Tváře lesa byly v podstatě přízraky hlav s dlouhými vlasy bez těl, které se pohupovaly mezi stromy. A tyhle tváře nebyly škodolibé a těm, kteří na ně narazili, nijak neublížili. Tváře mají svůj specifický způsob dorozumívání nosním chroptěním a intonací. Tak oni dokážou mluvit nosem, jo? To musím taky vyzkoušet. A dokáží léčit foukáním popelu, který sbírají ze žhavých uhlíků, aniž by se popálili. Neměli žádného jmenovce nebo specifickou osobu, ale později skrze sny nabízeli své léčivé schopnosti a medicíny výměnou za hostinu pořádanou na jejich počest, nebo na tabák a lékařské písničky. Lékařské písničky? Neznám ani jednu. Z knihy Starověké zlo nového světa. Bože, to byla ale noc. Jo, to mi povídej. Minulý týden jsem byl k smrti nemocný, nejspíš jsem se otrávil nějakým jídlem. Ale ostatním nic nebylo. Už jsem klepal smrti na vrata. Ale minulou noc, když jsem bojoval s horečkou, jsem měl vizi. Obklopila mě spousta ohyzdných, démonických tváří. To byla asi jeho rodina. Byl jsem si téměř jistý, že jsem byl zavlečen do pekla. Ale pak jsem se probudil a mohl bych přísahat, že v celém svém životě jsem se snad necítil lépe. George, zase náš divošský průvodce byl mou vizí vyděšen. Je si jistý, že to nemohlo být nic jiného než takzvané tváře lesa. A snažil jsem se mu vysvětlit, že jsem měl jenom halucinace, ale on přísahá, že na mě dohlíželi dobří duchové, kteří mě vylili, jo, do kanálu. Ty tváře, které jsem viděl, byly děsivé. Takhle si rozhodně dobrého ducha nepředstavuji. Jako další důkaz, že jsem měl co dočinění s tvářemi lesa, George poukázal na to, že celá zásoba mého anglického tabáku je pryč. Podle George si tváře lesa vezmou výměnou za svou pomoc tabák. Závisláci. Myslím, že pravděpodobnější asi je, že jeden z mých kolegů se vkradl do mojí skrýše a v očekávání mé smrti si trochu přilepšil. Pojďme dál. Jedna tradice, o které starší mluvili, byla skutečně zajímavá. Je to příběh o jednom odvážlivci, který si myslel, že může podvést černého boha v divoké hře, kterou před svými lidmi schovával. Zima byla skutečně krutá a zásoby jídla se začínaly tenčit. Pav Tanahe byl nejsilnější lovec ze všech odvážlivců v Kveni. Řekl starším, že černý bůh si nechal jídlo pro sebe. Pau Tanahe slíbil, že zasadí šíp do srdce toho černého boha a získá jídlo, které patří jeho lidem. Starší se ho snažili varovat, že jakmile někdo vstoupí do království černého boha, nikdy neunikne. Pau Tanahe se jim vysmál a šel zabít černého boha. Pau Tanahe se pomaloval znaky svého kmene a odešel. Ti nejstatečnější šli z Pau Tanahe až ke hranicím království černého boha. Pau Tanahe se usmál a řekl jim, brzy budu mít jídlo pro naše lidi a mrtvý bůh si už nikdy nenechá, co patří nám. Je to prostě drsňák. Pau Tanahe se otočil, ušel pár kroků a zmizel. Na věky. Někteří říkají, že se ze země vynořily ruce černého boha a stáli ho do podsvětí. Jiní říkají, že sněžilo tak silně, že ho zuřivá vánice pokryla sněhem a pak ho odmetla. Starší vyprávějí o časech, kdy lidé chodili na to místo, kde Pau Tanahe vstoupil do království černého boha a slyší ho volat o pomoc.
Starší říkají, že Černý bůh ukradl Paul Tanahému duši a přivázal ji na kříž. Starší říkají, že duše těch, kteří pokoušeli Černého boha, obývají větve stromu v jeho lese. Black Hills. Na počátku 17. století začali obchodníci s kožešinami z virginské kolonie obchodovat s domorodými Američany v oblasti Black Hills a budovat první bílé osady. V roce 1632 George Calvert, první baron Baltimore, přiměl anglického krále Karla I., aby mu propůjčil pozemek severně od řeky Potomac, že chce založit katolickou obec. Calvert zemřel dřív, než Karel stačil dokončit smlouvu o pronájmu, ale jeho synové byli nakonec v celé expedici do té oblasti, kde založili svatou Marii. John Earl Ellick, dozorce najatý Calvertovými, dohlížel na oblast South Mountain a Black Hills, když v tom narazil na plačící dítě z kmene Pocomoke. Ellick nevěděl, co má dělat, a tak začal hlasitě volat v domnění, že člen z jejího kmene musí být na blízku. Na mítinu vstoupili tři bojovníci a přiblížili se k Ellickovi. Vzali dítě za ruku a jemu ukázali, aby se vrátil, odkud přišel. Ellick se jim snažil vysvětlit, že mapoval tuhle oblast a že na ní musí dohlížet. Jeden z bojovníků zůstal vzadu, zatímco zbylí dva odvedli dítě zpátky do vesnice. Ti dva bojovníci odešli v takovém spěchu, až to Ellicka vylekalo. Tady jaksi chybí překlad, že jo? No jo, ale to budou jako výňatky z toho jeho deníku. Odvážlivci byli tak vyděšení, že jejich oči byly strachem vykulené a jejich vyceněné zuby zářily v kontrastu s jejich tmavou kůží. Ten odvážlivec, který zůstal, mi zuřivě pokynul hlavou, když jsem ukázal na cestu, kterou bych chtěl jít. Násilně mě vzal za ruku a strčil mě směrem, kterým on chtěl, abych šel. Prudce jsem se s tím divochem dohadoval, ale on mě nechtěl pustit ze svého pevného sevření. Musel toho o anglických králích vidět víc, než na sobě dával znát. Doprošoval jsem se toho, že musí jít dopředu, a on řekl ne. Zeptal jsem se proč a on mě odstrčil na okraj mítiny blízko Tisu a řekl zlé kouzlo a ukazoval mi něco jako postavu z větviček. Samozřejmě jsem se začal smát a řekl jsem mu, že je to směšné, ale on byl neústupný a donutil mě odejít. Vytasl svůj neopracovaný nůž a zařval odejdi! I když nerad nechávám práci nedokončenou, neviděl jsem důvod přinutit jeho ruku k činům a tak jsem půdu opustil. Tohle bylo první z mnoha setkání s domorodci, kteří obývali tuhle oblast. Většina indiánů byla nápomocná a laskavá, jiní byli násilní a pomstychtiví, ale všichni se drželi dál od oblasti, kde byly vystaveny mohyly a postavy z větviček a kde se temné stíny brodily křovinami. To je strašidelný. Tak, konečně to je konec. Teda to byla dlouhá knížka. Myslím, že bude dobrý si to zase sejfnout. Zajdeme tu knížku vrátit. Yep. Burkittsville has a strange, strange history. Amazing stuff. Jo, opravdu naprosto uchvatné. Tak, ale to jsme tím čtením ztratili opravdu spoustu času. To byla vážně dlouhá knížka. Viděl bych to tak, že se vrátíme zpátky do našeho hotelu. Zjistíme, jestli nám už někdo z naší organizace doručil ty zásoby. A pokud ne, tak vyrazíme nejspíš do lesa. A pokud jo, tak taky. No, tři kolečka, jak jinak. Did the parcel arrive for me? No, ma'am. Can't say that it has.
Hope you get to feeling better, Miss Holiday. Žádný balíček, tak to je zklamání. Já totiž nevím, jak dlouho s těma nábojema ještě vystačím. Oh, Justine! Hey, brought those remedies you needed. Why didn't Spookhouse just send a courier? Can't have this stuff falling into enemy hands. Well, I'm happy to see you. Come on, it's the last room on the end. You did bring my ECRE pistol, didn't you? Right here. Had a chance to test the rifle yet? Oh, too many times, but it works quite well. I wasn't sure how badly you were needing it, so I brought two of your modified batteries to give your big gun some extra power. Fabulous. I underestimated this mission when I left. Thank you so much for coming, Justine. You need anything else? No, I have it under control. Thanks. If things get any worse, I'll call in the stranger. Now you better get going. I have a lot more work to do. Thanks again, Justine. I'm ready to go into the woods now. I better take my gear with me. No, výborně. Dokonce nějaký nový bouchačky. Cože to říkala? Brokovnici, jo? I'm ready to go into the woods now. I better take my gear with me. Jasně, bereme vše. Takže, ten bodák, pistol, brýle do tmy, lékárničky, doufám, že aspoň dvě. Tahle ta puška, senzor, delisle puška a tohle je novinka. Pistole, no vida. Takže tady máme tuhle tu standardní naši, Lugera. Tady máme delisle, koukám spousta nábojů navíc. Tady je ta puška na duchy a nově máme tuhle tu pistoli na duchy, 30 nábojů, což je teda poněkud málo, ale snad to bude stačit. No a potom klasika, baterka, bodák a je to. Takže žádná bročka, no nevadí. Myslím si, že i tak je to ale. I just got off the phone with the sheriff of Martinsburg. An old chum of yours? He's never heard of you. Didn't you say you talked to him before coming here? No one's gone missing from Martinsburg since 34. Oh, you don't say. I'll have to tell that to my sister. Now, you haven't done anything illegal, as far as I can tell. But I got my eye on you. You step out of line, you're mine. You get me, little lady? Thank you, Sheriff. I appreciate your concern. Blast. The local sheriff knows my cover story is bogus. He could stir up some serious trouble if he wanted to. I should try to keep my distance. Jo, tak tohle není zrovna dobrý. To naše krytí prasklo jako balónek. Ale co se dá dělat, no? Musíme v našem pátrání pokračovat. Takže hurá do lesa. Did you hear? About what? I just got a phone call. The judge wasn't on vacation. He was murdered. And they found the body at the general store. Sheriff Bowers just arrested Daniel Cole. I'm heading over to find out more. Suzanne Askett just informed me that Ruston Parr's judge was murdered. Daniel Cole, the shopkeeper, has been arrested. I don't know if this has anything to do with Ruston Parr, but it's almost too great a coincidence to ignore. I get the feeling that something even larger is at work here. Teda, to jsou věci. Tak soudce jel na dovolenou do toho krámu u pumpy, jo? A už se o tam teď nevrátil. Možná bychom se tam měli zajít podívat. Teda ten obchodník, ten na nás byl hodně jako zlej, protivnej a tak vůbec, takže já mu to přeju. Ale tomu soudci ne.
Jo, tady je spousta lidí. A farář? More of the devil's work. Oh, sometimes I feel like I'm losing the battle. Ale, nepovídej. Každý den aspoň někdo umře, někdy je to i víc lidí a on má pocit, že asi tak jako úplně nevyhrává, no, jasně. Always thought he was a big bully. Jo, to říkáš teď. Co se něco stalo? Tamhle naproti jsou ještě nějaký další lidi. Pokecáme i s nima. Can you believe it? To je vše? This story just gets darker and darker. Chybí tady ten novinář, to je divný, čekal bych, že toho to bude nejvíc zajímat, aby bylo co do zítřejších novin. What happened? We got worried when we still hadn't heard from the judge. We searched his place, and it was obvious he hadn't packed for a vacation. We found evidence pointing us here. The body was in Cole's storage room, stuffed in a sack of potatoes. What did Cole say? Says he didn't do it. Claims somebody else put the body in there. Do you believe him? I don't know. Right now, I'm just glad he's not telling me an old woman ghost made him do it. Tělo v pytli na brambory? To je zvláštní místo, kde trávit dovolenou. No tak ten obchodník si nejspíš myslel, že když ho nacpe do pytle od brambor, že se časem promění na brambory a bude je moct prodat. Sorry, Miss Holiday, can't let you in. Sheriff's in there. No je pravda, že o setkání se šerifem moc jako nestojím. Takže ne, počkat, ten novinář tam je, tamhle ho vidím. Ale drží si teda odstup. Well, wrong. This wasn't supposed to happen. All could have been prevented. All my fault. Vážně? Jak to jako myslíš? Takže tady ho někde našli, jo, ve skladu. Ale my se tam bohužel podívat nemůžeme, takže... Řekl bych, že... Můžeme odejít. Jo, jako je to událost, jo. Už takhle je tu jenom pár lidí v tom městečku. Takže chápu, že to prostě musí být zajímavý. Navíc to asi nedodá důvěru tomu obchodu tam. Ale my prostě máme spoustu jiný práce. Takže necháme je tam a vydáme se konečně do lesa. Druhý den a druhá návštěva lesa. No vlastně teda už den číslo 3. Ale to je jedno. Prostě pojďme tam. Tady by to snad mělo být ještě v pohodě. Až na tu tvanu. Jo, tak to bychom měli. Jsme tu zas. Co teda budeme podnikat? Asi by nebylo špatný projít zbytek těch cest, které ještě nemáme zakreslený na mapě. A uvidíme, co se nám podaří objevit. To znamená, teďka půjdeme rovně, ale potom na první odbočce se vydáme doleva. Já si zapnu kompas a bubákometr. Nevím, jestli už je potřeba tasit bouchačku. Pokud jo, tak snad to stihnu, než nás něco sežere. A půjdem. A sakra! Tak jo, je potřeba tasit. Co to krucinál je? Zatracená práce. Nějaký zombí. Jo, to mi tady ještě chybělo. Já
Jakoby nestačili ty ostatní bubáci, ty duchové, ty čoklové, ty chodící větvičky. No, tohle je aspoň něco novýho. Bezva. Tak, tady doleva, to je ta odbočka, takže půjdeme tam. Uvidíme, kam nás to... It seems as though the shadow creatures I encountered the last time are nocturnal. I hope I finish here before dusk. Ale ne. Sakra. Uf, to teda nebyl pěkný začátek v téhleté oblasti, opravdu ne. Možná, že bychom místo pistole měli pro jistotu tafit aspoň tu pušku. Fajn, tak kde to teďka jsme? Aha, to jsme tamhle. Tohle znamená, že jsme docela blízko tomu Indiánovi. Tak dobře. Musíme to tady projít tak, jak... To půjde, abychom měli komplet zakreslenou mapu. No a cestou budeme mířit k Indiánovi. Konec konců nikoho jiného normálního. Oh, tady asi nepotkáme. Ale no tak. Ne. Zatraceně! Sežral mi polovinu hápek. No tak. Já to snad netrefím. Konečně. Jak jsme na tom s lékárničkama? Máme opět dvě. No, a už mám skoro potřebu jednu použít. A to jsme na začátku. Ajajaj, lidi, to není dobrý. Já potřebuju postupovat opatrně, a ne takhle. No, zkusíme jít ještě dál. Tady to ovšem končí. Jo. Tady jsme ještě nebyli. Máme tu nějakou křižovatku. Ještě tady potřebuji projít, abychom si to zakreslili do mapy. Ale to už snad bude OK. Fajn. Jo, tady to projdem. Podle mapky by tu snad měla být i nějaká odbočka, kterou jsme se ještě nevydali. No tak. Zatracení neandertálci. Něco? No bezva. Ale já to nevidím. Už jo. OK, OK. Bychom měli další chodící větvičky. Tady je to v pohodě. Nic novýho na mapě.
Tady by možná mohla být nějaká odbočka. Někde tady, ale ne, počkat. To je jenom takový výběžek, tam nějak nic není, no tak. Tím pádem jsme tu zbytečně. No tak. Hej. Uf. Teda říkám si, jak tohleto s tou municí vydržíme. Protože my jsme prošli jenom pár stezek v lese a už je hromada nábojů pryč. Jestli to takhle půjde dál, no tak to teda nevím. Každopádně teďka potřebuju to projít tudy a rovně k řece. Tam jsme ještě nebyli. Takže podíváme se, co tu je. No, ale koukám, že toho moc není. Tady je už jakoby zeď, tam nic není. A tady na opačné straně, tady vlastně taky, takže... Takže je to zbytečný. No, co se dá dělat? Tady je odbočka, ale podle mapy slepá, ačkoliv. A máš to. Doufám, že mě napadne se zase zvednout. To by mě nepotěšil. Ale ne. Ale jelikož je to předěl, tak on zůstal v tom předchozím jakoby levelu, kruci. To znamená, že musíme za ním. No, ale to by nás taky mohlo přijít draho, já si to radši sejfnu. Sakra. Ty psi jsou nějaký strašně tuhý. To přece není možný. Jako včera nebylo potřeba takovej chrán z pušky, abych jednoho z nich dostal. A teďka? To je katastrofa. No, ale jestliže jdeme za Indiánem, tak už jsme blízko. Už to opravdu není daleko a dostaneme se k němu. A jsem za to rád, protože... Ta cesta lesem... Je ještě nebezpečnější než minulý den. Je tu něco? No tak. Zatraceně. Hnusný olísalej zombík. Já nevím, jako to nebaví v zemi. Nebo kde byl pohřbený. To musí takhle vylézat ven a strašit normálně slušní lidi. To je hrůza. Jo, tady nic není. No to je výtečný. Tak, ale už jsme opravdu blízko. Někde tady v té oblasti už bychom měli narazit... To ne. Jo, dobrý. Uf, tenhle pad celkem rychle. To mám radost. Ten Indián by si to tady měl nějak vyčistit. Takhle blízko u jeho chajdy hromada nebezpečných nepřátel. Nějaký dědek. No, a mám posledních 15 nábojů do pistole.
tak tím už asi díru do světa neudělám. Možná do nějakého zombíka ještě jo. Tady někde ta odbočka byla. Jo, už jsme tu, sláva. Teda dalo to dost práce se sem dostat. Welcome back to my home. I can see you've learned more about the ways of the forest. I made this. In jail, Rustin Parr was heard saying over and over, never given. Nev, and given are three characters similar to your Givna to Wana. It creates a complete human effigy. What does it mean? What you have is a bundle of sticks. I thought I was on to something. You are. The figure needs magic. Give it to me. This forest is more than itself. You have learned much, but there is more. Things I am not allowed to tell you. But I can tell you the path you walk now is the right direction. All right. Tell me this. There's an area near Pa's house, a path with a large wooden structure over it that I couldn't see until you gave me the Givna. What was I seeing? In places throughout this forest, paths branch in directions that cannot be comprehended. Such a place exists near the site of that house. Control the path, Elspeth Holliday. Walk the path. You have the power now, but walk with caution. My ancestors have walked such paths in the past. Few have returned. Ah, delightful. Jo, to je výtečný. The time for words has passed. Přesně no, teďka nastal čas pro náboje. Tak větvičku očarovanou máme. Někde, radši se ujistím, ale... Hele, dokonce nás vyléčil, jsme zase maximálně zdraví, no výborně. Never u given tvana. Otevírá cestu k té stezce. Takže vydáme se k párově domu, opět. Tak fajn, opustili jsme tohle místo a jdeme k párovi. No, jenom škoda, že to není žádná jakoby zkratka, která by nás tam okamžitě dovedla, že se musíme takovou dlouhou dobu opět vracet, ale pokud tady nebudou žádný noví nepřátelé, tak by to mělo odsejpat celkem rychle. Minimálně než dojdeme do bodu, kde jsme ten dnešní den ještě nešli. A to je tady. Teď musíme jít směrem dolů a hodně dlouhou cestou. Zatím klid. Pohodička. Žádný monstra. Hele, to je dobrý. Taková klidná procházka. Opuštěným lesem. Bez monster. Bez zombíků. Bez oživlých větviček. A dokonce i bez psů. Tak jo, už nevím, co bych měl říkat. Ale už se blížíme, jo? Takže ještě kousek a už tam budem. No, vidím. Další jakoby oblast. Tak, a tady už je to komplikovanější. Takže potřebujeme z našeho pohledu jakoby doprava. A tady... Tady, jo, tady je ta odbočka. No, jasně. Jsme tu. Ale... My teďka asi potřebujeme použít tu tvanu. A kde pak ji máme? Tady. No, ale to nefunguje.
Tak moment. Musíme to použít v místě, kde to bude potřeba. To je možná tady. Tady jsou takový placičky. I've hung the Tawana over this path and I can see that the forest is different on the other side. I just did something very stupid. I let my curiosity get the better of me and I've gone through some sort of portal without knowing where it leads. It appears I'm still in the same forest, but something feels wrong. This place is not natural. I hope I can find a way back. There's no telling what paths the Tawana are capable of opening. Hele, já vím, co se změnilo. Prší a je bouřka. A začínám se bát. A nevíme, kde jsme, to není dobrý. Wow. To jsem nečekal. To je pádův domeček. Když ještě stál. No, to jsou teda věci. Vypadá dost strašidelně. Tak co, vlezeme tam? Bubákometr přímo vyvádí. Radši vytasíme bouchačku proti duchům. This can't be real. It looks like Pa's house, but that's impossible. It was burned to the ground. Jo, ale jsme zase venku. Tak vlezeme tam tudy. To není dobrý. Hej, tam něco je. Nějaký duch. A tohle vede opět ven. No tak moment. Když už jsme tady, tak ať se tady taky trochu zdržíme, ne? Tady je cesta dolů do sklepa. Něco tam leží. This be a page out of Pa's diary? No. To je pěkný, že to není přeložený, no. Ale doufám, že to tu někde bude. Jo. Ne, tak ne. Kruci. To mě teda moc netěší. Jo, jako je tam nějaký text. Ale je to napsaný tak malinkýma písmenkama, kolikrát nečitelnýma, že bych to nejspíš stejně nedokázal všechno přeložit. Něco o tom, že po dokončení veškeré té práce, konečně, co to je, spravil střechu, je to ono. A jediná dobrá věc, a potom začal strašně škrtat, no jo, tak on taky nedokončil ani školu, takže jako on v tom psaní asi nebude zrovna expert. Tudíž, no ale nebudeme se tím teďka zatěžovat, než bych to nějak přelouskal, tak to bychom tady strávili večer. Nevím, jestli je dobrý nápad jít rovnou do sklepa. Mám z něj takovej špatný pocit. Možná bude lepší se nejprve porozhlídnout tady po okolí. A pak se uvidí. Tady je krb. Počkat. Nějaké 20 nábojů do pušky, jo? Haha, výborně. Je tam ještě něco? Ne, už ne, ale i tak dobrý. To nám pomůže. A v krbu něco je. Hej! Jo, další, ale zase. Teda, no a jako píše něco o tom, že potřebuje nějakou pomoc a pak už to zase nedokážu ani přečíst. Někdo jakože nějaká ona, to asi bude ta blerská potvora, že mu jako říká, co má dělat a tak vůbec, ale já dokážu přelouskat tak každý druhý slovo. Udělej to, co to je, kill, jo? No jo, to mu prostě našeptává, aby chrápal ve sklepě, jo? A znáte to, však jsme to četli. Tak stačí si to nějak jako představit, jak to asi mohlo být. Ale najednou tady hoří v krbu. No,
aby to nedopadlo jako předtím a aby celý ten barák náhodou nechyt. On už takhle vypadá dost ohřele. Jo, tohle vede ven na verandu, tak to ne, to nepotřebujem. Já jsem hlavně rád, že jsme tam našli nějaký náboj do pušky, ty se budou hodit. Ale nic jiného tady prostě už jako nevidím. Tady je to přehrazený, to je vyloučený. Tak podíváme se nahoru do patra. Jo, to je vysoký barák. Tak fajn, zjistíme, co tu mají. Hele, lékárnička. No ne. Tu mám radost. To je výborný. Takže už bychom měli mít tři, je to tak? No tak. Takových věcí v inventáři. No. Ne, dvě? Ne, počkat. My tady máme asi jako dvakrát, nebo co? Je, ne, tady to je. Jasně, to je něco speciálního, jiný předmět. Obsahuje morfín, obváz, hadí olej a máme to jedenkrát a vylečí nás to o 50%, jako tyhle ty naše vaky. Jasně. Tady je nějaká mísa. Asi to nějak souvisí s tou tvanou. Ale teda ten bubákometr strašně vyvádí, to je hrůza. Jakoby tady měly být úplně všude kolem nás duchové. Já teda žádného nevidím. Co je to, koupelna? Tak tady se asi nevykoupem. Tam venku něco je. Probíhají tam nějaký duchové. No, výborně. Another page from Pa's journal. Jo, další párův deník. A zase, jo. Si to vypadá, že on to jako nechce udělat, ale ona mu to říká. A on prostě už nemůže. Tak se do toho asi dá. Tak děti, nehrajte si tam venku. Dobrá, půjdeme se podívat ještě vejš. Hej, co to sakra je? What are these strange symbols covering the walls? Drawing on east wall of Pa's house. I think this is supposed to be coffin rock, like the illustrations in the book in the library. But there's only a single boy sacrificed. Is that just a stain on the wall or some sort of shadowy figure looming over the boy? Oh, but there are also more of those symbols. The marks are similar to the Nev-Ur-Given Tawana I built. It appears that much of the writing either rubbed or chipped off. Takhle to vypadá. No, známe z toho jenom jeden symbol. AS. A ještě ani nevíme, jak vypadá. Potom nějaký, kde nevíme vůbec nic. Potom nějaký další, u kterého ale neznáme název. To je Coffin Rock, jasně. Asi bude potřeba vyrobit si novou tvanu. Jak to tak vypadá. Jenomže pořádně nevíme. Jak? Another path, perhaps. Is the drawing a warning to stay away? I'd better stick with that interpretation until I have something more to go on. There are odd shapes on Pa's west wall. There's a cluster of circles with symbols above them. Something, as Gaia said, keeps coming back to me. He suggested that the paths of this forest shift or connect in different ways. This illustration reminds me of a map. Could there be even more paths? And how many? It looks like each of these paths has a name based on three symbols. Of particular interest, there is one circle that is segregated from the rest. The middle symbol is missing, but Tel and Ma are legible. Aha, tak tu už začíná dostávat trošku lepší obrysy.
Majitel Mach. Jo. Víme, jak vypadá Mach. Ten tel v případě, že to bude souviset s tím nápisem na protější zdi, tak bychom měli znát i ten. Nevíme ovšem ten, co je uprostřed. U něj pořád neznáme ani tvar, ani název. To je špatný. No nic. Real? That's the second noticeable occurrence of the term Ma. What's the connection? Ma. Jo. Real? To jako skutečnost, to jako realita, nebo tak něco. Tudíž... možná to nějak souvisí. Another page from Pa's journal. S něčím takovým. V každém případě máme tady další část to, co si psal Rustin. A zase jako... něco dokončil, tam to nepřečtu. To nepřečtu, někam se otáčí nebo co. Že to zastaví. Hovory by o hlavě. Doufám, že je to hlava. A tak dále. Takže... jo, že už konečně dokončil tu prácičku. A bohužel víme jakou. No. Tak to bychom měli. Že bych z toho byl v době jak moudrej, to teda nejsem. Ale myslím, že bude potřeba si vyrobit další tvanu. Jenom nevím, z čeho jí složit. Tak, ale teďka nám ještě pořád chybí podívat se do sklepa. Jenom doufám, že to je dobrý nápad. Sklepy jsou nebezpečný. Batteries are gone. Without batteries, the ECRE is useless, and it was the only thing that affected the shadow creatures. I just saw Kyle Brody. He was in the basement of Rustin Pahl's house and appeared to be communicating with one of the ghosts. Did he follow me through the portal I created? Why would he return to this scene? His mind must be very disturbed. He fled the instant he saw me. No, teda já jsem to tady viděl daleko víc než jenom Kyla. No jo, naše energetické zbraně jsou v háji. Krucinál. Co teď budeme jako dělat? Tohle to na duchy neplatí. Něco se tu válí. Kyle dropped something as you ran away. It looks like the other half of the drawing I got from his teacher. This side is a crude illustration of a girl laid out on a rock. Like a sacrifice. It's reminiscent of depictions of the Coffin Rock Massacre. Jo. Tu pravou část toho, to jsme našli, to nám dala ta učitelka, myslím. Kyle něco upustil, když utíkal pryč. Vypadá to jako druhá půlka kresby, kterou jsem dostala od učitelky, no jasně. Tahle strana zobrazuje a to tam už není napsaný, to je výborný. Ale opravdu to vypadá jako... Coffin Rock. A je tam symbol tel. Jo. To bylo i nahoře. No, tak uvidíme. Who's the girl supposed to be? I should check out Coffin Rock as soon as I leave here. Jasně, dobrý nápad. Zajdeme na Coffin Rock, třeba tam bude taky strašit. Tak si aspoň užijeme, že? A nic jiného tu nemají pro nás. Já že bych uvítal třeba nový baterie. Ale asi si budu muset nechat zajít chuť. Zatraceně. Tak jo. Opustíme tenhle ten barák, budeme doufat, že cestou nepotkáme ducha. A půjdeme hledat Coffin Rock. Moment. Kudy se vlastně odchází odsaď? Kudy? Jo.
jestli tady na nás vyskočí nějaký duch, tak jsme totálně v pytli. A já jenom doufám, že dokážu ke kafingu trefit. Protože podle mapy se orientovat nemůžeme. No, to je bezvadný. A výborně. Jsme dobrý. Jo, tak. Kaffing Rock. No jo, jenomže... Když jsme tady byli posledně a zkoušeli jsme si to tady pořádně prohlídnout, hlavně tam dole u řeky, tak to nedopadlo dobře. Teddy bear. This looks like the teddy bear Kyle was holding when I saw him at his house earlier. He must have come here after I saw him at Farms. Why did he bring it out here? And why is the stuffing all torn out? Zajímavé. Ale medvídek je náš. Nahoru na Cuffing Rock jít nemůžeme. No možná je to dobře. Podíváme se na toho méďu. No jo, ale než ho najdu, tak to teda potrvá. A tady je. Vykuchaný méďa tedy. Teddy bear with the insides ripped out, left by Kyle Brody on Coffin Rock. Teda jako upřímně řečeno, je to tady celý tak divný, že vůbec ani netuším, co budeme teď provádět. Jako celkem logické řešení se mi zdá se nějak vrátit do té naší normální reality. Ale obávám se, že ani to nebude tak jednoduchý. Jsme teďka zpátky u baráku Rustina. Kdybychom chtěli odejít, tak to uděláme nejspíš tady tudy. Ale co dál? Teddy bear with the insides ripped out, left by Kyle Brady. Ne, to není zrovna to, co teď chceme dělat, jo? Prozkoumávat médiu to můžeme dělat i jindy. Oh, I'm still in this odd forest. I thought I'd be able to get back out of here just by passing through the portal. Oh, good lord, am I trapped here? Oh, that didn't help at all. I'm still in this forest. How on earth do I leave this dreadful place? There's got to be some way back. Perhaps I need to redefine the portal to allow me to return where I came from. I just need to pick the three correct symbols. I can suss this out with the information I already have. Jo, vážně? Předefinovat portál? No, mně se zdá, že to nebude tak jednoduchý, ale dobře. Bude to nejspíš ten Telmach, to znamená, že to Real bude jakoby tvaná pro navrácení do současnosti, do reality. Jo, ale potřebuju tedy vědět, jak ty tvany vlastně vypadají. A tohle to mi asi nepomůže. Potřebujeme se podívat na ty obrázky, kde pak je tu máme. Tady Osmach je skutečný. Ano, to jsme slyšeli. To jsme slyšeli na té nahrávce. Mach tam je taky, to by znamenalo, že to je součást názvu té jedné tvany, tudíž Tel Osmach. To je dobrý. A navíc věta Osmach je skutečný. Tak to by opravdu mělo indikovat to, že se jedná o otevření portálu do reality. Teď jenom zjistit, jak vypadá Tel Osmach. A na to potřebuju zase ty obrázky. Doufám, že se je dokážu nalistovat. Jo. Tak ten mach, to je tady ten poslední. Vypadá to jako nějaký křížek, jo. Tak nějak zvláštně zahnutej tam dole. Nevíme, jak vypadá os,
ale víme, že bude uprostřed. To je dobrý, no. To je paráda. A jak vypadá tel? Počkat, tady tohle to je ten os? Pokud ano, tak ale to nám stejně nestačí, protože tam stejně není ten symbol vidět. V případě, že ta zakroužkovaná část tady je ta naše věta tel osmach, kterou hledáme, tak by to znamenalo, že když tohleto poslední je os, tak ten první symbol, který tady je vidět, musí být tel. No, ale pořád nám chybí zjistit, jak vypadá os. Nemá to načmáraný ten kluk někde tady? Jo, tady je ten tel taky a vypadá to víceméně podobně. Až na to, že tady to má ještě nožičku dole. No, uvidíme. Ale nemám ten os. Co s tím budeme dělat? Tady nějaký OTH? Možná. Ale to asi nebude to pravé. A kde jsme tyhle ty věci ještě viděli? Já si pamatuju, že jsme měli ještě jeden dokument. Někde bychom ho tady měli mít. Tohle je vlastně náš deník, kde si zapisujeme ty věci, které většinou naše hrdinka prostě přímo sama pronese. Ale zanášíme sem taky důležitý dokumenty, takže třeba se mi podaří tady najít to, co potřebuju. Jo, tady jsou tyhle ty značky, ale to není ono. Tady, jasně, tady je os, podívejte na něj, tady vpravo nahoře. A to je paráda. Vypadá to jako takový X-ko, no, skoro jako ta naše hlavní tvana. Dobře, takže tel, os, mach. Jdeme to složit. Takže, tel. Tel bude tohle. Os, to je, já to nevidím. To je tady. A mach. To je takový to téčko s ocáskem. Ale to je tohle. A není to správně. No, výborně. Tak ještě jednou. Tel. Já jako takhle, jo, když se na to podíváte, třeba jaký je rozdíl mezi tím prvním a tím posledním symbolem, jo? Jako... Vždyť to je stejný. To znamená, taky by to mohl být tenhle ten. Tak jo, zkusíme tenhle ten, budeme to prostě muset zkoušet, protože to vypadá, že žádnou naprosto zřejmou nápovědu nám to nedá. To též vlastně platí pro ten os. Tenhle ten symbol je víceméně stejný jako tenhle ten. Jediný rozdíl v nich je, že ta prostřední čárka je u tohohle trošku kratší, ale to je pořád strašně málo. Takže zkusíme opět tenhle ten a ještě tenhle. Tell Ozma. The voices I recorded in the forest earlier said Ozma is real. Could the first symbol be Tel, like it is on a segregated circle on the wall? Is Telos Ma the real world? I don't have too many options, and right now, more than anything in the world, I want out of here. I'll build a Tawana matching the design and hope it takes me where I want to go. As Gaia said, that it's just a bundle of sticks. He did something to the never-given Tawana I built. Covered it with some sort of dust to make it work. No jo, na tom něco bude. My tu vracecí tvanu sice už máme vyrobenou, ale těžko tady teďka v tuhletu jako časovou dobu seženeme Indiána, aby nám to posypal tím práškem. Ale já si pamatuju, že jsme někde tady, ale teďka nevím, to bylo v patře. Jo, pamatuju si, že jsme tady potkali takovej, co to bylo,
takový prášek, misku s práškem a... Jo, tady je to. Tak, najdeme tam tu tvanu, kde pak ji máme. Never u given to ne, telosmach, jo. Tři kolečka. Yes, that's exactly what happened at his Gaia's shack. This figure should work now. Jo, no vidíte, my to snad dokážeme se odsaď dostat. Z téhleté živé noční můry. Rozhodně už jsme na dobré cestě. Jo, kudy teďka pryč? Ne, počkat. Ne, tohle byla ta koupelna. Koupelnu nechcem. Chceme dolů. Chceme tady tudy dolů. Tak a teď už jenom ven. Jsou tady nějaký další náboje? Docela bych uvítal další dávku. Ale budeme si muset vystačit s tím, co máme, jak se zdá. Jdeme na to. The new Tawana is in place. The other side looks like it did before I entered the portal. Let's hope this returns me to the world I know. Oh, thank God, the real world. Wow. Tak tomu říkám úspěch. Dobrá. Co provedeme teď? No, zpátky do města, nevím, jestli už je dobrý nápad tam jít, ale viděl bych to asi tak, že se pokusíme, pořád nemáme baterie, kruci, nemáme skoro ani náboje. Pokusíme se vrátit za Indiánem a třeba nám něco řekne. Minimálně bychom se mohli pochlubit naším zážitkem. Not again. I don't have time to waste. Tohle není dobrý. Už je to tu zas. Ach jo, takže budeme bloudit. Budeme běhat. Sakra. Sem a tam. Jenomže nebudeme střílet duchy, budeme před nima maximálně utíkat. Hele, co to je? Jesus Christ! Sakra, ono se to hejbá. No tak tohle jsem opravdu potřeboval potkat, jo, fakt. S tím? Hej, to ne. Najednou se to nehejbá. A beru zpět, už se to hejbá. Jsou kolem toho nějaký hromádky. Možná... Je sakra, chce mě to sežrat. Jo, rozkopli jsme mu hromádku. Ten teda musí být naštvaný. Jenomže tam jich má víc. Au, to bolí. No tak. Pořád tam jsou nějaký hromádky, ale nemůžu se k ním dostat. Jo. Už tam žádnou hromádku nevidím. Hej. A tohle se ti nelíbí, co? No, za to mě docela jo. Jenomže... Kruci. Jo, teď mu to... Ne, už mu to zase nesvítí. Nemá cenu do něj pálit, když to nesvítí.
Ano, mu to jenom blikne a už je to v čoudu. Tak co s tím? Jo, tohle se ti nelíbí, co? No. Jenomže pořád nemá dost. Hej, šmejde. Vstávej. Au. Ještě chvilku a budu se muset léčit, takhle to dál nepůjde. Nebo se radši vylečíme hned. No tak, kde máme lékárničky? Kolik těch hlav nebo srdcí nebo co to vlastně na sobě nosí ještě má? Zdá se mi, že vidím už jenom 3. To by znamenalo, že jsme v půlce. A už jenom 2. Výborně. Tak možná by se na to už mohl vykašlat, ne? Už vidí, že není šance, tak to takhle nás nechat jít. Tak, šmejde. Jo, ještě 1. Za chvilku ho dáme. Au, pokud mě teda nesežere. No tak. Oh, at last. Well met. We haven't much time in this place now that the Jen's hearts are completely destroyed. And you are? You may call me Jonathan Fry. The witch hunter from 1786? I've never heard myself referred to in such a way. You were here when Ellie Kedwood was banished, right? Why do you refer to me in the past tense? Ah, I understand. Yes. Well, how fortunate that we should meet like this. Tell me, will I defeat the witch? Not entirely, I'm afraid. It seems the witch is still at large. Alas! Are all my efforts for naught? As far as I know, the witch was inactive in this region for over 50 years after you encountered her. Perhaps I will yet defeat the witch. I believe I know the witch's true name and the name of her home. If I knew how to use that information, I might be able to defeat her. There is great power in names. Yes. Mm-hmm. So I've heard. I'm afraid our time won't last much longer. As much I wish I could tell you. Perhaps I still can. When I finish my work here, I will leave my journal in the caves near Coffin Rock. Are you familiar with that area? I didn't know there were caves. That's because I intend to see them when I'm done.
Look hard when you're there again. You'll find my journal inside one of the caves. Use the information well. It's all I can do to help. I'll find it. Thank you. Good luck, Hunter. We fight the same evil. I just spoke with a man who's been dead for over 100 years. The witch hunter who roamed these hills in the time of Ellie Kedward appeared to me. He promised to leave his journal for me, hidden in the caves beneath Coffin Rock. I'll have to go there and... Hello? Who is that? Oh, my batteries. I can finally use my light guns again. And that white owl is back. No, to je teda uchvatný. Kam letěla ta sova? A kde to vlastně jsme až tady? Ale no tak. Tu sovu nevidím. Moment, třeba to neznamená, že máme jít za ní. Třeba prostě postačí, když se vrátíme zpátky k Indiánovi. Kromě toho potřebujeme na Coffing Rock. No. To nás teda čeká ještě dlouhá cesta. Dobrá, pojďme teda zaskočit opět ještě jednou za tím Indiánem. Jenom doufám, že tam dokážu nějak trefit. Aha, tady tudy dolů. Tak jo. Jo, tady je ta sova, no výborně. To nebude těžký. Navíc tahle oblast by měla být už čistá. Pokud tu nejsou nějaký nový potvory. Tudíž to nepotrvá dlouho a budeme tam. I tak si ale toho běhání po lese teda opravdu užíváme. Nejenom v té minulé kapitole, ale už i v téhle. Tak, už tam budem. Už? Už ale opravdu? Ale jo. Myslím si, že tady už to začínám poznávat. Ani se mi tomu nechce věřit, ale tady někde je ta odbočka, jasně. Welcome back. What have you learned since last we spoke? This forest is much more than it seems. Indeed. If you know how to work its magic, you have seen few of its many paths. I met a man who wandered these woods over 100 years ago. I believe I was taken back in time, or he was brought forward. A convergence. When the path bends right, you can see this forest as it is in the past, or as it will be in the future. There is no time when on these paths, only place. They are present, past, and future. All at once. The man I spoke to claimed to be hunting the Blair Witch. I assume he never found her. Oh, he may have killed a witch. But the powers in this forest are far greater. Are you saying there's more than one witch? Or that the witch isn't human? Neither assumption is incorrect. You have found a witch yourself. The only person I've seen in these woods is Kyle Brody. Ah, now I saw him at Rustin Parr's house. You're telling me that that 10-year-old boy is a witch? The boy is merely a vessel. An innocent victim transformed into a cunning tool of Hecatomix. Hecatomix? Your people give names to things beyond your comprehension. My people do the same. The darkness that inhabits this place was here long before man came into this world. It is known to my people as Hecatomix. If you wish to stop Hecatomix, you must remove it from the boy. I am the last one alive who knows how to repel Hecatomix from a human host. Using this Tuana, you can drive Hecatomix from the boy. Simply touch the boy with this,
and Hecatomix will be torn from his body. But once it's free of the child, that power will return to the forest. Those who have attempted to hunt Hecatomix in its true form have all perished. It must be vulnerable to something. The origin of Tuana is unknown. Though legends speak of an ancient tribe that learned to duplicate the magic Hecatomix uses to move through the worlds, the Tuana allows us to open countless paths. I have found the names for some of them. A path exists that will take Hecatomix into a realm from which even he cannot escape. So all I have to do is make another Tuana to banish Hecatomix. If it were that simple, my people would have done so long ago. I've never learned the name of the path that will banish Hecatomix. My elders spoke of Hecatomix's source, a path so dark and twisted that it took Hecatomix 1,000 years to emerge. If you could send the demon back to that place, it would be powerless for the next 1,000 years. That birthplace is a true name, one that Hecatomix has kept very secret. The witch hunter I encountered in the woods said that he knew the name of the witch and her home. That might actually be the name of the demon's home. He promised to leave his journal for me in the caves near Coffin Rock. Find those caves and the journal. Return to me with the name of the void, and I will help you conquer Hecatomix. No teda, začíná to být zajímavý. Takže plán je jasný. Zjistíme jméno toho Hecatomixe, teda to je název. A potom pomocí té jedné tvany vyženeme Hecatomixe z těla toho kluka, který přežil. A potom pomocí jiné tvany, kterou si vyrobíme díky znalosti toho jména, vyženeme i Hecatomixe zpátky do nějakého toho jeho světa na 1000 let. To zní jako výborný plán. Ale obávám se, že to nebude tak jednoduchý. Hele, co to tady má za skříňku? No ne, 70 nábojů! Indian se nezdá, to je do pušky. A pak je tu ještě malá krabička, ta bude asi do pistole. 110, jo. Tak teďka můžeme jít na lov Hecatomixe. A ještě tu je něco. Doktorský vak? Vážně? Vypadalo to trošku jinak. No jo, je to trošku jiný. Ale obsahuje to opět kostní pilku a morfín a gázu a hadí olej. Akorát je to nějaká indiánská varianta. Dobrý, tak myslím si, že můžeme jít. Čeká nás ještě spousta práce. A naším prvním úkolem bude vrátit se ke Coffin Rock. Kruci, to tady nemůže existovat nějaká zkratka. A tak pozor. Já myslel, že ta cesta bude klidná. Sakra. Kam se poděl? Tak já si pracně připravím bouchačku. A on najednou zmizí. Zkusíme na něj použít, až se zase objeví tu pistoli. Oh. Jo. Zdá se mi, že ta pistole, tato energetická, sice není tak silná jako puška, ale zase střílí rychle. A to se vyplatí. Je to naše poslední nová zbraň, kterou aktuálně máme, takže alespoň si ji pořádně otestujeme. Teď ale musíme pokračovat až ke Coffin Rock. To ne. Je po něm? Jo, zdá se, že jo. No, takže je to jasný. Máme tady hromady nových nepřátel a vypadá to, že budou hodně kombinovaný. Dokonce už i duchové. Tak to asi bude potřeba hodně často měnit bouchačky. No jo.
A sakra, co to bylo? Ale ne, zase tenhle ten šmejt. Hej! Drž se zpátky. Onem. Než se zase složí. To bych opravdu nerad. Duch. Zatracená práce. Jo, tahle ta cesta rozhodně klidná nebude. A to nejsme ani v polovině. Nemluví o tom, že potom podle toho indiána máme jít zase zpátky, až budeme znát jméno toho démona. Cože? Šáduchu, vypadni. Nebudeme si hrát ani nápad. Nějaký houmelesáci. Naštěstí nábojů teďka máme tolik, že by nám to na ně mělo v pohodě vystačit. No, už jsme zhruba v polovině naší cesty. Směrem tam. Ale no tak. Ty šmejde. Koukej se složit. No, sláva. A viděl jsem tam ještě nějakýho zombíka, tamhle. No konečně. Teda tomu to trvalo. Hej, další zombíci. Jo, tak tady si opravdu můžeme užívat. Bezva. Ještě, že už se blížíme. Pruci, je to vůbec možný? Co jedna obrazovka, to nový monstrum. Šílené. Ale už se blížíme. Docela se těším, až tam budem.
No to je výtečný, tak my se tam rovnou zasekneme. Opravdu uchvatné. Konečně. Amazing. Exactly as the witch hunter said. A lot of pages are missing, but a few show that he encountered some of the same symbols I've seen. I've got to get this back to Asgaea. Jo. Pěkné. Takže máme knížku toho lovce. Deník lovce čarodějnic z roku 1700. Ale no tak. Je to sice strašně pěkné, ale my pořád vlastně neznáme jméno toho démona. Ačkoliv známe už název několika nových znaků. Teď se ještě vrátit nazpátek k Indiánovi. No, za předpokladu, že tu nebudou nový monstra, tak by to mělo být docela klidný. Tak uvidíme. A beru zpět. Je po něm? Aha, už chápu, proč tam byl. Protože tady tudy jsem ještě nešel. Jo, tohle je správná cesta. Až se vrátíme, tak navrhnu tomu Indiánovi, aby si tady prokopal tunel. Rovnou od jeho chatrče ke Cuffing Rock. Myslím, že by to dost pomohlo. A sakra! Tak ale tenhle ten je novej. Naštěstí se tam tak hloupě zaseknul, jako někdy já o ty stromy. No jo, jsou prostě zrádný. No, ještě to chvíli potrvá. Zatraceně. Jo, padej pryč. Ale on tady pořád někde je. Jenom ho nevidím. Uh-oh. O tak uhni zombíku, nemám na tebe teďka čas. Honem, než se to složí. Ale no tak. Pozdě. Další duch. Jo, blížíme se. Pomalu, ale přece. Konečně jsme tady.
Ta šílená sova má asi ptačí chřipku, nebo co? Fláva. Tak jo, hej, Rudochu, už jsme zpátky. A už mě to běhání po lese nebaví, co takhle se přestěhovat trošku blíž. Did you find what you seek? Perhaps. I have the witch hunter's journal, but it is incomplete. Here's a drawing of what appears to be a young boy on Coffin Rock with a partial name written above it. Does it mean anything to you? What's the matter? What is it? When I was a child, my grandfather drew this picture in the sand and told a story. It's the story of Bleeding Boy. Long ago, the first tribe to enter these woods found Hecatomix waiting. Hecatomix stole one of their young, and on a dark path atop Coffin Rock, he sacrificed the boy, opening the boy's belly and spilling him across the rock. Because of Hecatomix's power, the boy never dies. He bleeds ceaselessly in agonizing pain. Hecatomix drinks the boy's blood and feeds on his pain. His tribe attempted to rescue him after discovering the secrets of the Tuana. Many strong warriors and mighty shaman were taken by Hecatomix. They could not free their captive son. The entire tribe vanished without a trace. Some other stories say that a warrior shaman named Othewenda did survive and left a warning at the edge of these evil woods. This Othewenda is mentioned in some of the literature I found in the Burkittsville Library. Yes, he is well known in many tribes. It is said that Othewenda's magic ward remains at the edge of this forest and can only be seen by powerful shaman. With his entire tribe destroyed, Bleeding Boy was doomed to writhe in agony atop Coffin Rock forever. But I've been to Coffin Rock. I saw no one. Bleeding Boy lives in another path, the one mentioned in this journal. Disemboweled on Coffin Rock. Oh, why didn't I notice that before? There's a label here. Mr. Brownie. I thought Mary was talking about a pet, but this teddy bear is her missing Mr. Brownie. I found this teddy bear at Coffin Rock, cut open as if it had been disemboweled. I saw Kyle Brody with it earlier, but now I know it originally belonged to Mary Brown. Who is this Mary Brown? Her name has been kept hidden from me. She's a 10-year-old girl from Burkittsville. Innocent. Like Bleeding Boy. Hecatomix intends to add Mary Brown to his eternal feast atop that accursed rock. Kyle plans to take Mary out to Coffin Rock and sacrifice her. I cannot guess Hecatomix's intentions, but such a thing is possible. You must find and protect Mary Brown. I'll do my best. But about this journal, is there anything useful in it? You might be able to defeat Hecatomix and free Bleeding Boy at the same time. How? Hecatomix will not fall easily into a trap. But with the proper distraction, he may be vulnerable. If you were to free Bleeding Boy and carry him from Coffin Rock, Hecatomix would surely follow. How do I find this Bleeding Boy? My people have lost the name of Bleeding Boy's path. That is up to you to find. Give to me the three symbols for that path, and I will make the Tuana for you. Elspeth Holliday. The task is upon you to discover the characters for the path. No, to ale nevypadá jednoduše. Další Tuana, ach jo. Bezva, takže potřebujeme další Tuanu. Výtečně. Elspeth Holliday. The task is upon you to discover the characters for the path. Aha, tak my jim dokonce musíme vytvořit přímo tady uvnitř. V té zatuchlině tady po okolí, no jo. Dobře. Potřebujeme Tuanu, ale neznáme vůbec nic. Ne, takhle. Tady jsou naše možnosti. Potřebujeme tři symboly, tak jako vždycky. Háček je v tom, že možnosti, jak nacházíme nový obrázky, nových klacičků, tak nový možnosti prostě vzrůstají, jo? Tohle už není žádná sranda. Je tady plná stránka symbolů. My musíme vybrat tři a ještě musí být ve správném pořadí. To je obrovské množství kombinací. Takže já si potřebuju projít deník.
A moment, ale odzadu. To bude možná lepší. Tady jsou symboly na těch obětech. Jo, to je zase ten poslední. Ten os. Ten už jsme používali. To by spolu mohlo i souviset. Ale teďka mě zajímá, ne tohle, ne? Teďka mě zajímá to, co jsme našli v baráku Rustina. Nebo i tohle možná. Jo, tady zase je Cuffing Rock. Jsou tady nějaký symboly, ačkoliv... mi to nedává žádný smysl. Jo, tohle potřebuju. Předtím jsme využívali tvanu, složenou tady z toho reál a tak dále. A prostřední symbol byl ten os. Který je mimochodem i tady, ale jako poslední. No, tohle je Cuffing Rock. Jestliže to souvisí s tím démonem, který tam hodlá obětovat tu Mary, tak by to mělo znamenat, že tohle je právě ta tvana, jakou potřebujeme vytvořit. To znamená, že musíme mít tenhle ten první symbol, ale ten jsem tam viděl v té nabídce, to by nemělo být těžký. Ten os, ten už známe, ale chybí nám ten prostřední. A háček je, že netuším, jak ho objevit, když neznáme ani symbol, ani název. Jinak ty, co potřebujeme, to bude tenhle ten poslední, ne počkat. Možná, že spíš tenhle ten první, oni si jsou strašně podobní. Tenhle ten první a ten os, ten je tady. Ale teď musí být něco mezi nima. Viděl bych to tak, že se podíváme. This is the journal the witch hunter said he'd leave in the caves under Coffin Rock. Na deník toho lovce. Tady je totiž taky Cuffing Rock. První symbol u Cuffing Rocku je nějaký čcho, tak nějak to vypadá. A druhý je nohyk. No jo, to znamená, že ho známe. Takhle vypadá ten prostřední. No tak jo, to nebude těžký už potom. První je teda tenhle, druhý je ten nohyk. Ten měl takový dvě nožičky dolů, vypadalo to trošku jako obrácený káčko. Ne, tenhle ten ne, ten má moc nožiček, tenhle ten ne, ten má tady ručičky, to není správně. Tenhle ten, že jo? A poslední os. Chunok os. The path to Bleeding Boy is called Chunok os. There were drawings on Rust and Pa's house. One of them filled in the blanks for the missing parts in the Witch Hunter's journal. Very good. Show me the symbols. What happens once I rescue Bleeding Boy? Using Bleeding Boy as a distraction, you could lead Hecatomix through another portal, trapping him in the nameless void. I haven't come across anything that alludes to such a place. How will I find the path for this void? I know not. You may not be the one meant to find it. If it is intended, the path will find you. If the path is learned, return to me at once, and I will tell you what you must do. It's not as simple as the other Tuana you have used. I will teach you the proper way to use it. Go now. You must return to town and protect Mary Brown at all costs. Should she fall victim to Hecatomix, his power will increase. Bezva. Tak to mě teda opravdu potěšilo. Máme už takových tván, jo? Šílený. Ale důležitý je, že teďka musíme zpátky do města. Return when you are ready. To je na jednu stranu dobře, protože ve městě mě to baví víc než tady v lese. Kudy to provedeme? No, jasně. Zkrátka to bude muset opět celý projít, ten les. A naším tedy aktuálním cílem zpátky ve vesnici
Bude to, že musíme za každou cenu ochránit tu Mary, aby jí démon nedostal, a kromě toho musíme zjistit název další tvany. Takový tvany, která otevře portál, ale nějaký zatracený duchové opět, ale malý. Otevře portál, kam uvězníme démona. Hezký. Opravdu výtečný plán. No tak, vypadni. Jo, tady tudy. Všem pozor. Tady by už mohli být nějaký noví nepřátelé. Tak radši opatrně. Oh, něco mě kouslo. Ale je to pryč. Ne, je to tady. Uf, no sláva. Jo, tady si budeme ještě užívat. Ještě, že nábojů máme opravdu hodně. Tak, tady teďka doleva. Další čoklové. A další duchové. K tomu ještě klacečky, no výborně, jsou tady všichni. No tak. Já ho snad netrefím. Konečně. Můžem zničit. Je po něm? Není. A ten duch kluka pořád chodí za mnou. Krucinál, padej pryč. Kudy teď? Jo, tudy. Ale ne. Ale už jsme skoro tam. To je výborný. Je, zombie. Padej pryč. Nelep se na mě. Tože, on ještě nemá dost. No, teď už. Pořád ještě ne. Teď už jo. Placičky. Jo, ale tohle šlo rychle. Můžeme zničit, zničit. Jo. No, už není kam zabloudit. Zase?
Teda čím víc se blížíme k městu, tím je to horší. Dobře. Ale ne. Uf. Šílené. Ještě pár kroků, už jenom pár obrazovek. To dáme.